or damage caused to you from excessive exposure to this sound. Who are you? Batanda Pichu. Get away from me! Nane du. No! Yeah. Who are you? Mel Batanda Tujikam, ne? No! No! Na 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 na. Proč jsi tak strašně hnusná? Řekni proč jsi tak strašně hnusná? Kurvo, proč jsi tak strašně hnusná? Řekni proč jsi tak strašně hnusná? Řekni proč jsi tak strašně hnusná? Kurvo, proč jsi tak strašně hnusná? Řekni proč jsi tak strašně hnusná? Kurvo, proč jsi tak strašně hnusná? Proč jsi tak strašně hnusná? Řekni proč jsi tak strašně hnusná? Kurvo, proč jsi tak strašně hnusná? Řekni proč jsi tak strašně hnusná?